Za chvilku se to asi spustí, začne lejt nejspíš, což je radost. Měli jsme místo, hluché místo, kde se nebojovalo údajně, a mně se podařilo najít tři boje, které se odehrály tady kousek od Královy holy. Ale ona se musela stáhnout, alebo Němci byli za chrbtom. To si neříkal, že půjdeme vodopádem. No. Tuto možno 50 metrov odbočka doprava. We are in the Low Tatras Mountains. Martin Lavaj decided to join the still unsuccessful search for the biggest Slovak mystery, the Moonshaft. A strange underground object with a regular shape, which was supposed to have been discovered by Captain Horak in October 1944. Dobrý den přejeme. Nelekejte se ničeho. Hledáme pana Štefana Černáka. Nás poslali z obecného úradu. Hledáme nějakého pamětníka, který si pamatuje, co se tu dělo ve 44. a 45. roce. Martin Lavaj is convinced that past searches have been conducted in the wrong places. He has found the area around the villages of Telgard and Vernar, where fights actually took place in the October 1944 and where some caves could be found. Povstalecká jednotka, která mala obsadené hranovnicu, ona se musela stáhnout. Ale ona se musela stáhnout. Alebo Němci byli za chrbtom. We are a three-man expedition, and in a 3 days we will try to find out at least where the fights took place and if it is any cave here. The first day, apart from the search in Telgard, we climbed to the top of Králova hola to spend the night there. Začíná nám jenom dřina, nějakých 8 km jenom nahoru. Zakopy byly vyskopané od dolného kříža. Ano. Na směrunku meteorky. Ale keď Němci přišli do Telgardu, tak přišli do obsadili kotu, Betlehem, nie Besník, Betlehem a partizánov těchto povstalcov viděli ještě, co jedia z hora. Pověz mi, co děláš. No, teď jen dávám rolničku, protože jsme v oblasti, kde údajně žije několik desítek medvědů. A potkat nějakého méďu, béďu by nebylo zrovna nejlepší případ. No. A méďové nemají rádi rolničky? A je jaro, oni jsou hladoví, mají rádi maso a nemají rádi turisty. Nebo mají rádi, ale určitým jiným slova smysl. Takže cinkáme, no. We are getting higher and higher. Comfortable path gradually changes. But we don't know yet how Slovak hiking trails can look like. Ušli jsme tak čtvrtinu cesty nahoru asi, přibližně. Čeká nás ještě asi hodinka na takzvanou Martalusku a potom hodina až hodina půl. Tím největším štrkem to půjdeme úplně až na vrchol Královy holy. Stihneme to do 8? Ne. Stihneme to nebo zemřem. Jediná možnost není. Počasí se zhoršuje, zatahuje se. Za chvilku se to asi spustí, začne lejt nejspíš, což je radost. A cesta se nám zhoršuje. Stoupáme popadaným lesem mezi vývraty a slunce mezi stromy stále proklatě daleko. Leje z nás ze všech. Nechci říct jak. So far we are pouring sweat and it's pretty hot, but that's going to change. It's a different season up there. Chlapci, jak to jde? Chlapci, jsou ty naši chlapci.
I've never experienced hiking through a waterfall before. Weighed down with a backpack with 3 days worth of stuff, including water, I really enjoyed the climbing. Tohle je náš dnešní cíl, jo? Přesně tak, tam nahoře. Tak si to vyblejskneme a díme, kde jsme byli. A to si neříkal, že půjdeme vodopádem. No, nakonec to vyšlo. This area has been overlooked in the past searches for the mythical cave. And Martin's theory makes sense. In a diary of Captain Horak, he writes about the fightings at the end of October 44, and there really was fighting here. My jsme byli vystěhovaní na horách. Tam se volalo Priehyba, jako kde pásli sa dobytok. A tam bylo to Rejdovské, z Rejdovské. Tam byly také stodolky. A v těch stodolkách jsme byli 2 týdny. Neviem, či 2 týždne, všetko vysťahované, lebo nás, my sme všetky deti všetko zobrali, čo mohli naši rodičia vozom a vyviezli hore na tú priehybu. Tam to, čo tam vedeš, je tá cesta. While at first we sweated a lot, the last stage of our ascent is marked by open countryside and a strong wind. It's just here that one fully realizes what the fighting in the mountains was all about and what the locals had to endure when they had to flee from the village to the mountains because of war. Chlapci, jak oni zleteli, no zišli dole do dediny, no, do dediny a oni potom prišli hore a povedali, poďte pozrieť, ako horí oheň. Normálne sme videli cez, to sa bola štráfi. The village of Telgard was completely burned down at the end of 1944. The locals have not forgotten this disaster yet. Keď plakali sme, no čo sme mali, sme vedeli, prišli oni z dola, bo on sused bol ako mu, no, pred vojnou. No tak hovorí, že už máme zhorete, že už máme všetko zhorete. No a ostali ako pivnice, čo boli, čo sme mali dačo schované. Ach, to nemal, tá, neostalo mu nič, holé ostali ľudia, toľko čo oblečení. We have climbed to the top of the mountain. It was more than 1,000 meters of vertical difference. Maybe I should ask for a medal of resilience among the journalists. Here's only a small room, just enough for three, where we can have an emergency sleepover, and I can finally ask Martin why he pulled up us here. Horák, to je ten chlapík, co napsal deník v 44. roce, popsal povstalecký boje, kdy oni potom byli ukryti v té jeskyni a ty boje popsal tak přesně, že se podle nich teoreticky dá určit místo, kde se odehrály. Pokud člověk se ponoří do archivu a něco tam najde. No a už mnozí badatelé přede mnou, třeba Ivan Mackerle, Walter Pavlič, zjistili, že během slovenského národního povstání došlo k těm hlavním bojům v oblasti středního Slovenska. A konkrétně třeba tady v té oblasti Telgártu byly nejprudší boje v září roku 1944. Walter Pavlič se potom zaměřil na oblast v Belianských Tatrách, která je zase nadějnější geologicky. A Ivan Mackerle a další badatelé, včetně mě, se snažíme to rozkrýt tady v okolí Královy holy, kde tedy došlo v 44. roce v září k bojům, které by mohly být podobné, jaké jsou popisované v tom deníku. Nicméně je tam asi období 14 dnů, 3 týdnů, kdy jako kdyby boje ustaly a nic se nedělo. A právě o tom období paradoxně mluví ten deník, že se bojovalo. So Martin covered the white space in the search so far. If the diary is correct in giving the correct dates, the area around Telgard is indeed interesting. Měli jsme místo, hluché místo, kde se nebojovalo údajně a mně se podařilo najít 3 boje, které se odehrály tady kousek od Královy holy v oblasti Smrčina nad Vernárom, kde právě v tom období, i jak popisuje deník, i v realitě se něco událo. A ty si jdeme zítra prohlédnout. We fall asleep in a small, uncomfortable room with our feet against the floor, which is being battered by a gale and blown by a hellish wind.
The next day, the search for traces of the war turns into an unexpected drama. Tohle je nejspíš velký pes, ale možná taky malý medvěd. Tak už na nás pršelo i sněžilo, teď začaly padat kroupy. A slyšel jsi tam nějaký co? Takový, jako když někdo odpašlá, nechápem způsob.